Ahoj, vítám tě u podcastu Mindset Upgrade, kde si povídám s lidmi o tom, jak se rozvíjet, jít svojí cestou a přemýšlet o věcech trošku jinak. Dnešním hostem je Vojtěch Chládek, který ve svém Mahalo centru pracuje s medicínou Kambo. Původní profesí je bodyworker se specializací na metodu dearmoring, což je rozpouštění emočního krunýře skrz práci s tělem, kterou i předává na svých kurzech. V tomto rozhovoru si ale spolu povídáme hlavně o práci s očistnou žábou Kambo. Kambo je taková amazonská žába, jejíž substance, kterou vylučuje, se už tisíce let používá pro očistu těla. Kdybych to měl nějak zjednodušit, tak se vám tahle substance vpraví do těla a vy se potom vyblejete ze všeho, co vás tíží. Nezní to hezky, ale je to extrémně účinný. No, podrobně si o tom právě povídáme v tomhle rozhovoru. Já jsem byl osobně u Vojty na Kambu zatím dvakrát a pokaždý to byla fakt velká síla. Tahle metoda očisty má obrovský potenciál a já jsem si říkal, že bude super představit i těm, kteří o ní třeba nikdy neslyšeli, a nebo možná i slyšeli, ale neví, o co přesně jde a jestli je to zrovna pro ně. Povídáme si o historii Kamba a Indiánech, o tom, co všechno pro vás může tahle žabička udělat, například, že může pomoct s vyhořením nebo s depresí. Bavíme se o tom, jak konkrétně probíhá Kambo ceremonie, bavíme se o tom, pro koho to je a pro koho to není, a jak třeba funguje žabí microdosing a o spoustě dalších tématech. Tak si to moc užijte a jdeme na to. Tak Vojto, ahoj, vítám tě tady v podcastu Mindset Upgrade. Díky moc za tuhle příležitost, že si tady můžeme popovídat o tak úžasném tématu, jako je Kambo. Ahoj. Chci si za pozvání. Jo, moc rádo se děje. Mohl bys se na začátek nějak v krátkosti představit pro lidi, kteří tě neznají, čím se zabýváš, co děláš, co tě nejvíc teď táhne? Mm-hmm. Tak, jmenuji se Vojtěch Chládek. S čím se zabývám? Zabývám se prací s tělem. To je vlastně moje hlavní profese. Něco, co mě v životě hodně nadchlo, hodně mě to baví. Že původní profesí jsem bodyworker, masážní terapeut, bodyworker. Bodywork je práce s tělem, což není jenom masáž. A práce s tělem mě hodně baví proto, že jsem zjistil, že alespoň pro mě a pro hodně lidí, kteří jsou v mém okolí, s kterými se setkávám, tak je daleko efektivnější než práce s myslí, nebo když se snažíme nějaký téma řešit různýma cestičkama okolo, tak to kolikrát nemusí být tak efektivní, jako když jdeme přímo do těla. Takže bodyworku jsem hodně propadl po mnoho let a hodně jsem se vždycky snažil celý ty roky hledat způsoby, jak jít hlouběji a hlouběji, jak jít do takových těch témat toho primárního nastavení, jak léčit plazí mozek a nervovou soustavu, a hledal jsem nějaký hlubší způsoby. Až mi přišlo do cesty Kambo a zjistil jsem, že Kambo dokáže některé témata řešit daleko efektivněji, daleko rychleji než bodywork, že na to, na co bych potřeboval třeba několik sezení, tak se s žabkou zvládne za jedno sezení, je to daleko rychlejší. Takže na několik let jsem dokonce trošku dal stranou bodywork a daleko intenzivněji jsem se začal věnovat práci s Kambem. No nicméně poslední dobou jsem pochopil, že Kambo je sice úžasná věc, ale taky nás nenaučí všechno. Takže jsem se zase víc vrátil k práci s tělem a snažím se kombinovat tyhle dva nástroje dohromady. Ještě spolu s floatingem, jeden z dalších nástrojů, který tady využíváme v našem centru Mahalo. Takže jsem vlastně neustále na cestě, kde se učím rozkoumávat záhady našeho těla a hledám způsoby, jak to tělo přinést do větší harmonie a zdraví. A tak všechno, co k tomu patří. Super. Já jsem u tebe byl na ceremonii s Kambem dvakrát. Musím říct, že to je fakt velká síla. Jako totální respekt. Můžeš vysvětlit tak na začátek, co to Kambo je a jaký to má účinky? Mm-hmm. Tak když se řekne Kambo, tak pro mě jsou to dvě vzájemně prolínající se, nebo dva vzájemně prolínající se aspekty. Ten první je žabka, která žije na hranici Brazílie a Peru. Latinský jméno Filomedusa bicolor. A je to žabka, jejíž sekret, který se často mylně prezentuje jako jed. Není to jed, i když ho samozřejmě může použít na obranu. Ale definice jedu je, že je to toxická látka a Kambo v sobě nemá žádný toxický látky.
podstatě ten sekret, který vylučuje, používá na obranu, ale používá ho hlavně jako sluneční krém, opalovací krém proti sluníčku, kterým se hezky maže pravidelně. A před mnoha tisíce let domorodí kmeny v Brazílii zjistili, že ten sekret má hluboce léčivý účinky. Podle jedné legendy ten příběh je takovej, že ve vesnici kmene Katukína byl šaman, který měl jít, se dostali do situace, kdy tam lidi ve vesnici byli nemocní. A on že dostal nějakou vizi, že má použít sekret žáby Kambo, aby tu vesnici uzdravil, což se stalo. A potom s tou žábou pracoval celý život a potom po smrti se stal spiritem té medicíny. Takže je to vlastně šaman, který jakoby žije uvnitř té žabky a dělá tam tu léčivou práci. Což je vlastně ten druhý aspekt, neméně důležitý, a to je právě ten spirit, který té práci s kambo medicínou dává ještě daleko hlubší rovinu, daleko hlubší úroveň, pro mě až úplně zázračnou. Takže jsou to dvě složky, které se vzájemně velice dokonale doplňují. A to samotný kambo, tak to je žába z amazonského pralesa? Je to tak? Jo, to je žába. A to znamená, že pro to, abychom ji mohli využít, tak se z ní získává tady ten sekret, nějaký ty peptidy, který se potom nějakým způsobem aplikují do těla. Je to tak? A má to vlastně očistné účinky. Přesně tak. Kdo třeba právě může využít tady tu sílu kamba? Pro koho to je určený a co nám to může přinést do života? Tak je to určený pro každého, kdo cítí, že ho žabka volá. Samozřejmě je velký procento lidí, který tohle volání necítí. Možná proto, že to není ta aplikace, není úplně z těch příjemnějších. Je to vyloženě cesta mimo komfortní zónu. Což hodně lidí odrazuje, že se u toho zvrací a podobně. Já vždycky říkám, to zvracení je celého procesu to nejpříjemnější, protože s tím zvracením odchází všechno to starý, to toxický, to, co nás zatěžuje. Indiáni vlastně tomu říkají panema, tyhle energie, ta energie, která způsobuje negativní stav. A s tím zvracením to odchází, přichází úleva, přichází pozitivní stav mysli a indiáni říkají, že tím vlastně vytváříme prostor pro něco nového v nás, aby něco nového mohlo přijít. Takže když mám zvážit kambo, když se prostě necítím dobře a chci se cítit líp? Pro koho kambo je? Tradičně se kambo používá jako nástroj pro zlepšení lovu. Je to nástroj pro bojovníky, pro lovce. A používá se ve chvíli, když tomu indiánovi se najednou nedaří nic lovit, což důvody můžou být různý, nemá to správné napojení, které potřebuje, může se dostat do stavu, kdy má smůlu, nedaří se mu lovit, nebo v některých případech se říká, že až má takovou lenost, že se mu zkrátka nechce a je línej, vyhořelej, což nevím, jestli úplně si může indián tohle dovolit, protože většina jich má více žen, dohromady můžou mít až třeba 40 dětí a nevím, jestli si může indián dovolit nějaký půlroční vyhoření, jako prožíváme my tady na západě. Já si myslím, že v realitě je to tak, že když se mu x dní nedaří něco ulovit, tak už by to měl řešit. A tam samozřejmě se kambo používá úplně jinak než tady u nás. Tady jdeme na kambo jednou za čas, když cítíme, že potřebujeme, ale tam to řeší opravdu intenzivně, třeba u kmene Maces, tam si dávají kambo dvakrát denně, vždycky ráno a večer, až do odeznění příznaků panemy, proto aby právě co nejrychleji mohli najít to, kde ta zvěř je. Používají k tomu i další medicíny, jako je HP nebo Sananga, který používají taky velice intenzivně. HP je vlastně foukací, nebo tabák, který se fouká do nosu spolu s popelem z různých stromů.
kmene macev používají takový jemnější, trošku víc byliny a fouknou si třeba 16krát za sebou, než se jim ukážou vize a ta příroda jim ukáže, kde se ty zvířata ukrývají, aby mohli tam je najít a ulovit. Takže tyhle medicíny jsou pro ně hodně důležitý lovecký technologie pro to, aby našli tu potravu. A já věřím, že podobným způsobem je můžeme využívat i my tady na západě, když my jsme taky takový lovci, který se honíme za potravou, akorát ta naše potrava už nejsou zvířata, ale jsou to naše různý cíle, sny, přání, touhy, ambice, jo, každý samozřejmě v tom životě hledá něco jiného. A často se stává, že po mnoho let se nám nedaří najít to, co hledáme, a potom přijde vyhoření. Už nás to nebaví, nemáme do toho chuť, už jsme takový líní a už ztrácíme motivaci, ztrácíme ten svůj cíl. A tady nám může pomoct Kambo v tom, že za sebe vyčistíme tu panemu, tak, aby jsme znovu našli radost, aby nás znovu ty věci, které dřív nám dělaly radost a už nedělají, tak, aby nás to znovu bavilo. Ale samozřejmě je tady důležitý vědět, že to není o tom, že si dáme jedno kambo a všechno bude vyřešený, anebo velice častý přístup je, že lidi zkoušejí všechno možné, co by jim pomohlo, tak jdou na kambo, dají si jedno kambo, je jim blbě, tak si řeknou dobrý, tak to už to zkoušet nebudu, zkusím příště něco jiného a zase jim to nepomůže. A tady je potřeba v tom mít poměrně do hloubky, pokud se někdo skutečně dostal do stavu vyhoření, tak ten proces může trvat několik měsíců a je potřeba s tou medicínou pracovat intenzivně, protože už jako bodyworker můžu potvrdit, že naše tělo dokáže nakumulovat ohromné množství panema energie za ty roky, zvlášť pokud lidi na té své cestě hodně potlačují svoje emoce, mají hodně stresu v práci, tak tam samozřejmě ta cesta může chvíli trvat. Ale je to individuální. Mm-hmm. Takže tradičně se používalo kambo hlavně na zlepšení lovu a údajně taky bojovníci používali kambo na zlepšení sexuální přitažlivosti. Zase jiným způsobem ho používali ženy. Ženy ho používaly víc na léčení, zlepšení nebo řešení různých ženských témat. A dokonce jsem slyšel o tom, že v některých kmenech používali kambo i na potrestání dětí. Jo, ale údajně hlavně, když třeba zjistili indiáni, že děti někde chytli kambo a začali ho někde týrat a nemají k němu dostatečnou úctu a respekt, tak jim potom dají 2-3 body, aby se poučili a... To je jako silný trest. Měli k tomu lepší přístup. To věřím, že se poučili. Dobře, no, takže kambo nějaký způsob, jak se můžeme očistit třeba právě od té nahromaděné panemy, která je, co může být třeba usazený stres někde v těle, když prostě při práci se stresujeme a tak dál. A to kambo to z nás nějakým způsobem vytáhne tím, že právě je to tak silný očistný, že se vyzvracíme, tak ta energie z nás vyjde pryč. Jak tady to funguje, ten očistný proces? To je poměrně těžký říct, jak to funguje, nebo nějak přesně to popsat, ale pocitově je to tak, že my se necítíme dobře, jsme zavalený různýma emocema, nashromážděnýma pocitama, zkrátka necítíme se dobře v těle, tak si dáme kambo. Během krátké doby tím tělem projede silná vlna tepla, začne intenzivněji tlout srdce, a po kratší době se nám začne dělat špatně. A špatně se nám nedělá z medicíny, ale špatně se nám dělá právě ze sebe, z toho, co v sobě máme. Takže to kambo začne vytahovat v různých míst v těle to, co ten den může být uvolněný. A třeba lidi, kteří cítí energie, tak můžou cítit, že už vlastně ještě předtím, než začnou zvracet, tak už toto kambo dokáže vytahovat, dokáže to stáhnout z toho těla. A potom samozřejmě to zvracení samo o sobě dělá taky hodně, že při zvracení odchází velké množství panema energie z těla. Ale tam si myslím, že velkou roli hraje i ta přítomnost toho kambospiritu, který vytahuje z lidí tu toxickou, vtaknoucí energii.
Takže teoreticky, kdyby někdo byl úplně očištěný a cítil se skvěle, tak to pro něj bude příjemný proces? Určitě. A už je x lidí, kteří už třeba po třetím kambu hlásí, že už se cítili dobře a že už je to pro ně příjemný. Většinou je nejhorší to první, proto já na poprvé se snažím dávat poměrně málo. Dávám nejdřív jenom jeden bod na seznámení, potom přidávám. Přidával jsem, původně jsem dával 5 bodů, teď už dávám jenom 3 body. A když má někdo silnější proces z jednoho bodu, tak už přidávám jenom jeden bod, protože to úplně bohatě stačí. A teď možná pro lidi, co to neznají, co jsou ty body, nebo jak vůbec to probíhá od začátku. My jsme asi trošku přeskočili, jestli to někdo nezná, tak může být zmatený. Jasně. Tam je potřeba dřívkem vypálit takový malinký body do kůže, který se setřou, vyčistí a do nich se potom aplikuje ta medicína. A ta se potom skrz lymfatický systém střebá do těla a působí. A ta medicína, to máš prášku? Jak to je? Tak většina lidí používá takové kuličky, které se rozmíchají. Buď tradičně se míchaly se slinama, tady na západě se míchají spíš s vodou a ty se přilepí na to tělo. A já jsem se při mý cestě do Brazílie naučil takovou hodně starou techniku, kterou málo kdo používá, kde se používá prášek. A zjistil jsem, že je to daleko praktičtější z mnoha důvodů. Hlavně z toho důvodu, že je to koncentrát a je potřeba menší množství té medicíny. Šetří se ta medicína, takže je to šetrnější vůči žabce. Tak jsem zůstal u tohohle systému. Takže se vypálí body do těla. Když jsem byl u tebe na první ceremonii, tak si doporučoval, kdo jde poprvé, tak jim to dávat na rameno. Ostatní už si mohli vybrat nějakou jinou lokaci na těle. Tady to se taky nějak liší podle třeba toho účinku, který z toho chceme. Mm-hmm. Na poprvé, protože se snažím, aby to bylo co nejjemnější to ošetření, tak dávám na rameno, což se bere jako základní ošetření. A potom, což hodně kmenů vlastně tradičně používali jenom rameno, jsou kmeny, kam se kambo dává už na jiné místa na těle. Každá ta tradice to má trošku jinak. A já používám víc západní přístup, kde potom využívám i různé znalosti právě v bodyworku a dávám kambo na místa, kde probíhají třeba energetické dráhy, kde jsou energetické centra, nervy, na páteř a podobně. Je to vlastně mý zkušenosti je to efektivnější v tom, že na tom místě, který chceme ošetřit, který chceme energetizovat, tak se, když se vypálí bod, kterým se říká brána, gates, tak tudy to kambo do toho těla vstupuje intenzivněji a taky tím místem víc vytahuje tu panemu z toho těla. A dokáže to místo daleko víc energetizovat. A samozřejmě tam určitou roli hrajou i principy třeba čínské akupunktury, že už jenom tím, že tam vypálím ten bod, tak to místo nějak aktivuju, energetizuju, připomenu mozku, že to místo tam je a možná, že tam je nějaký problém a že je potřeba mu věnovat pozornost, protože u některých chronických věcí náš mozek už vlastně některé místa v těle úplně vytěsnil, jako by na ně úplně zapomněl. Když je tam buď nějaký fyzický nebo emocionální problém dlouhou dobu, tak už ho tolik neregistruje a ten léčivý proces tam neprobíhá dostatečně. A už jenom tím, že se tam něco vypálí a pak, když se tam to kambo vloží, tak ono to chvilku štípe, tak se to místo zase tomu mozku připomene, aktivuje se a už jenom tohle si myslím, že hraje nějakou roli. A samozřejmě hlavní důvod, proč se to dělá, je to, že se tam připravuje ta brána pro to kambo, aby tudy mohlo pracovat. Mm-hmm. A jsou body, které v mý zkušenosti jsou jednodušší, což je třeba to rameno, nebo když se dává na meridiány, nebo na záda, tak ta náročnost není taková. Náročnost myslím tím, že tomu člověku není tolik špatně. Samozřejmě, když potom se kambo dá třeba přímo na srdce, tak je to mnohem intenzivnější, protože to jde přímo do srdce, ten tluko srdce je daleko silnější, ten nástup je daleko rychlejší a ten proces je hodně silný. Nejsilnější body považuji srdce a bloudivý nerv, který dávám za ucho. A toho tam je ten rozdíl opravdu velký, protože i lidi, kteří zvládnou
určitý množství bodů na jiných místech, tak to ten proces zvládnu dobře. A když jim to dám na ten bloudivý nerv, tak u toho třeba omdlí, anebo ten proces je hodně náročný. A je to proto, že ten bloudivý nerv hraje hodně důležitou roli v našem těle. A u velkého množství lidí je ten nerv hodně zatížený. A takže když se tam aplikuje kambo, tak ten proces je hodně silný, hodně náročný. Hmm. Ale zase přináší nejlepší výsledky, proto s tím rád pracuji. No, lidi, kteří se nechají aplikovat ten bloudivý nerv, tak většinou všichni hlásí, že tak 14 dní cítí opravdu hluboký klid potom. Hmm. Liší se to i podle toho, s jakým záměrem ten člověk přijde do toho kamba? My tady vlastně jsme pracovali s tím, že jsme si sdíleli, že svoje záměry, s čím do toho jdeme. Hmm. Tak jaká je síla záměru v této celé ceremonii? Záměr je určitě hodně důležitý. A já vždycky dávám lidem si vybrat. Co doporučuji nejvíc, tak nechat ten záměr na kambu, protože kambo je inteligentní medicína a ví daleko líp než my, co potřebujeme. Samozřejmě si můžeme vybrat záměr a tam vždycky doporučuji, aby ten záměr byl pozitivní. Nedoporučuji, aby lidi chodili na kambo se něčeho zbavit, což je sice velice populární, chtít se něčeho zbavit, ale já si úplně nemyslím, že to funguje. Spíš doporučuji, aby se lidi třeba i skrze tuhle medicínu učili ty témata přijmout, naučit se mít k ním jiný vztah. A to spíš zprostředkuje tu určitou proměnu, kterou lidi hledají, než to, že až to tady nebude, tak to bude v pořádku. Jo? To si nemyslím, že funguje. A jinak s mý poslední zkušenosti hodně důležitý záměr, pokud ten proces necháváme na kambomedicíně, tak je to, aby nás ta medicína sama vedla vlastně jako dovolit kambu, aby nás opravdu dovedlo k té potravě, kterou hledáme a ukázalo nám, kde je a podpořila nás v té cestě. A to znamená, aby nás naučila, jak dělat v životě věci, které jsou pro nás důležitý, aby jsme nespolíhali ve svém zdraví jenom na to, že když nám není dobře nebo dostaneme nějakou nemoc, tak jdeme na kambo, tam se vyzvracíme, pak je všechno super, ale fungujeme úplně stejným životním stylem jako předtím, nic jsme nezměnili. Ve chvíli, kdy žádáme od kamba to, ať nám pomůže naučit se líp jíst, pít víc vody, víc cvičit, chodit víc do přírody, víc na čerstvý vzduch, otužovat se, mít lepší vztahy, líp dbát o sebe, tak si myslím, že celý ten proces ta žabka podporuje daleko víc, než když budeme žít nějakým toxickým způsobem a vždycky, když se nám z toho udělá špatně, tak to budeme nějak řešit s kambem. Tak tohle si myslím, že je hodně důležitý záměr. To jsme u té očisty. Vlastně doporučuje se před kambem, že asi 8 hodin nejíst. Na hypokambu jsou nějaké doporučení, co třeba jíst, nejíst. Můžeš se k tomu nějak vyjádřit? Tak tam jsou ty názory různý. Samozřejmě u Indiánů se moc diety neřeší, tam se zkrátka jí to, co je. A ta strava většinou sama o sobě je jednoduchá, čistá. U nás, protože my žijeme hodně konzumním způsobem života, tak tam dávám doporučení, alespoň 5 dní se snažit tou stravou přiblížit k tomu, co jí Indiáni. Když samozřejmě Indiáni maso, což já nedoporučuju, ale u nich je to maso takovou součástí jídelníčku a nehraje tam takovou roli negativní, jako u nás, kde jíme ty věci daleko víc procesovaný a daleko víc používáme chemikálií a různý věci okolo toho, takže to je pro tělo velice zatěžující. A takže já v podstatě doporučuji stravu co nejjednodušší, jenom založenou na jednoduchých cukrech, což je rýže, brambory, ovoce, zelenina, luštěniny, pokud možno nějaký menší množství tuku. Něco, co tomu tělu dá nejmín práce na to, aby to bylo strávený, aby po tom procesu s kambem ta energie mohla být využitá víc na to opravování imunitního systému nebo řešení jiných věcí, než na trávení. Pojďme přejít ještě k tomu procesu. Řekli jsme si, jak se aplikují body, kam se dávají třeba na tělo.
a teď teda začne nějaký ten očistný proces, jak to probíhá, co člověk třeba, který na tom ještě nebyl, může čekat, nebo jestli naopak nemá mít žádné očekávání, jestli nám může přiblížit celý tenhle proces. Hmm. No, očekávání jsou většinou překážka, protože když přijde na kambo, tak předpokládám, že hodně lidí, kteří jdou na kambo, tak si o tom někde něco přečtou, podívají se na nějaký video. V mý zkušenosti, když jsem různě takhle broutal po internetu dřív a díval jsem se, co tam lidi sdílejí, tak většinou mi přijde, že tam byly snahy ty zážitky trošku dramatizovat. Nevím teda, u koho byli, kdo jim to kambo dával. Jsou samozřejmě lidi, kteří na poprvý ti dají 8 bodů kamba, aby to bylo silný, aby to mělo velký účinek. Já jsem poprvý dostal kambo od Donny Francisky, jmenuje Šavanova, která hodně dbala na to, aby to první setkání s tou medicínou bylo co nejjemnější. Aplikovala mě 2 miniaturní body, nikdo se z té skupinky ani nezvracel a vlastně říkala, že to je jenom na to seznámení, aby ten imunitní systém se seznámil s tou medicínou. Jo, potom postupně se přidává, i když samozřejmě oni určitě dávají to kambo daleko častěji než my tady. Takže já se snažím hledat nějakou střední cestu a snažím se na poprvý dávat taky jemně, ale dostatečně na to, aby tam bylo to vracení a ta očista a úleva, kterou od toho lidi očekávají. Takže jeden z důvodů, proč doporučuji pustit očekávání před tou aplikací, je ten, že to většinou není tak drsný, jak si lidi myslí. Jo, protože když si uvidí někde nějaký video, kde to někdo trošku dramatizuje, anebo měl opravdu nějaký drsný zážitek, kde měl veliký množství bodů na poprvý, tak to není způsob, kterým já pracuju. A další důvod, proč je dobrý pustit očekávání, je ten, že kambo je sice velice mocná medicína, kde jsem byl svědkem toho, kde i jedna aplikace dokázala udělat pro mě až zázračnou očistu nebo výsledky, tak nedokáže vyřešit všechno na jednu aplikaci. Je tam potřeba čas, je tam potřeba důvěra, trpělivost a to je důležitý si uvědomit. Jo? Jak už jsem zmínil, je hodně lidí, kteří hledá všude možně, zkusí něco jednou a když to nepomůže tak, jak očekávají, tak zase zkoušejí někde jinde. Zvlášť lidi, kteří se snaží něčeho vybavit, tak potom hledají velice dlouho a většinou myslím, že se jim to moc nedaří. Takže bys doporučil spíš vydržet a chodit třeba i častěji? Záleží, co kdo řeší. Pokud je to jako prevence, tak na tom výcviku, kterým jsem byl, tak tam bylo doporučováno jednou měsíčně chodit v rámci prevence a taky postupný, neustále se prohlubující očisty. Ono je neustále co detoxikovat, co čistit. Ale pokud má někdo nějaký silnější téma, ať už je to nějaký fyzický problém nebo emocionální, tak tam doporučuji ze začátku si dát nějakou intenzivnější kůru, jo, třeba dvakrát měsíčně, nebo i častěji někdy, jo, pokud někdo řeší fakt těžký deprese. Jsou deprese, který jedno kambo skutečně dokáže vyřešit, ale jsou deprese, který nedokáže vyřešit, nebo nějaký těžký úzkosti. Tak tam je potřeba třeba 6 aplikací rychle za sebou. A máš vyloženě zkušenost s tím, že někomu se podařilo takhle zbavit se, vyléčit se z deprese s nějaký vážnější pomocí kamba? Je jedna aplikace. Fakt se? Po 10 letech medikovaný deprese. Tak to je hustý. Ale nestane se to vždycky. Hmm. Já vždycky můžu jenom sdílet své zkušenosti, nemůžu nikomu říct, že to pomůže nebo nepomůže. Každý člověk je. Kolik máš vůbec za sebou už těch ceremonií? Kolik lidí ti prošlo pod kambo rukama? Těžko říct, ale tak mezi 3 a 4 tisícema. Mm-hmm. Tak v tom případě, jestli říkáš, že to umí pomoct, tak to asi umí pomoct. Rozhodně. Super. No a ty jsi teď zmínil, že to pomáhá jak fyzicky, tak to může pomáhat i teda mentálně. Je to, přestože to je jako hlavně očista těla, tak funguje to. Jak to funguje prostě na hlavu? Můžeš přitom mít třeba nějaký vize, nebo co to s tebou dělá? Kambo není psychedelikum, takže nemá v sobě žádné látky, které by podporovaly vize. Často se mě lidi ptají, jaký je rozdíl mezi ayahuaskou a kambem. Je to úplně něco jiného, nedá se to vůbec srovnávat. Nicméně jsou lidi, kteří někdy
vize mít můžou. Jo, ale jsou lidi, kteří mají vize běžně a nemusí to být, že to podpořila nějaká látka. Takže zkrátka kambo někdy nějaký vize může ukázat, ale já to nepovažuji za podstatný, jestli někdo vidí vize nebo nevidí, není to důležitý. Hlavně ta detoxikace těla. Určitě. No a když teda ten proces probíhá tak, můžu říct za sebe, že nejdřív se vypije velké množství vody, vypiju se asi 2 litry, aby mělo co odcházet potom z toho těla. A potom se teda aplikuje kambo, případně ještě se dá ten tabák chrapé. A potom to trvá jak dlouho ten proces? A co se potom děje? Každý to má trošku jiný. Ten proces může v průměru, ta fáze, kdy je někomu špatně, může trvat 10 až 15 minut. Netrvá to úplně dlouho, protože s každou vodou, kterou vyzvracíme, přijde okamžitě úleva. Ale jsou samozřejmě lidi, kterým ten proces může trvat delší dobu, protože se tam otevřelo nějaký silnější téma. Někdy si myslím, že lidi trošku držejí to zvracení, s tím bojujou, nechce se jim do toho úplně, nejdou do toho naplno. Já vždycky dávám určitý instrukce, který dodržovat, ne každý se úplně podle toho řídí. Takže někdy ten proces může trvat delší dobu, takže já se tam snažím několik nástrojů, který používám pro to, abych těm lidem co nejrychleji pomohl. Jaký to jsou? V té úlevě. Tak hlavně můj zpěv, já začnu zpívat, každý začne vracet. To je můj nejsilnější nástroj. Ale tak různý nástroje, vykuřovadla, potom po určitý době, když už ten efekt je slabší, tak je možný si třeba pomoct, dát si prsty do krku, nebo případně dát si ještě potom to HP, ten tabák do nosu, což vyvolá buď to v nějakém menším množství stáhnout na volnost, anebo když někdo si jít ještě hlouběji, tak se může dát silnější množství a může to vyvolat další zvracení. To pak jde hned, no. Ty jsi říkal, že lidi nikdy nedodržují instrukce, tak co tam je za instrukce? Mě právě třeba zaujalo to, že ty doporučuješ se přitom snažit třeba hejbat a užívat si to, což mi zní jako kontra, jo, proti tomu, jak jsem si představoval, že ten proces bude, že to bude náročný a těžký a jak si to můžu užívat, že jo? No tak já tady právě držím zase trošku i těch mých nebo z těch zkušeností, které mám v prací s tělem. A já vycházím z toho, že každý z nás máme v těle nějaký těžký témata, máme tam nějaký traumata, hlubinný stresy, které jsou zakořeněny v našem systému, nechtějí odejít nebo nemůžou odejít sami od sebe. Kambo je velice silná medicína, která dokáže věci vytáhnout z hloubky, ale pokud já v tom procesu budu se držet, budu prostě bojovat tam s kyblíčkem, budu si říkat, já jsem blázen, že jsem vůbec na něco odlézt, takovýhleho, to už si v životě nedám, jo, což si často lidi říkají. Ta myšlenka mi taky probleskla hlavou. No, pak ráno se zbudí o 20 kilo lehčí úleva, tak se řeknou, jichu, se těším na příště, pak příště se jim zase do toho nechce, protože je tam zase nějaká rezistence, odpor, s kterým kambo pracuje, takže se to takhle točí dokola. To je docela běžný. Ale pokud s tím ten člověk bojuje, tak si myslím, že nějakým způsobem blokuje i to působení toho kambo spiritu, aby to působilo tak, jak má. Takže tam doporučuji nástroje, které používám při bodyworku proto, aby ty hlubinné emoce, strachy, traumata, stres se mohly dobře jakoby rozbalit, otevřít. Často jsou to, je to veliké množství emocí, nakoncentrovaný do nějaké malé formy. A tam je důležitý to nějakým způsobem otevřít, což kambu podporuje, a rozbalit to, aby se to mohlo uvolnit a odejít to z toho těla. To je jako taková velká bublina. Malá kulička, která se pak rozbalí do nějaké velké bubliny a odejde ven. A aby ten proces mohl fungovat takhle, tak je třeba, nebo já si myslím, že je vhodný, aby ten člověk byl otevřený. A pokud my neumíme být otevřený, tak je třeba si pomoct trochu. A na to používám to, že se zhluboka dechá. Hluboký dech nám pomůže se uvolnit, aktivovat klidový nervový systém
a pomáhá nám být v přítomnosti, pomáhá nám být v klidu. Když nedejcháme, tak jsme ve strachu, bojíme se, jo, a ten proces musí být strašný, jo, když člověk nedejchá. Proto já pořád říkám, dejchejte, málo kdo dejchá. Jo, je to těžký, je to hrozně těžký pro nás naučit se ve stresové situaci dejchat. Další nástroj, který je důležitý pro mě, tak je hlas, protože ten hlas nám vždycky přinese úlevu. Jo, teď poslední dobou ukazuju různý způsoby, jak dejchat, jak pracovat s tím svým nervovým systémem, s hlasem, jak aktivovat různý místa v těle. A ten hlas nám pomůže zase z toho nervového systému dostat víc stresu. Že ho hezky ho tak jako rozvibruje a uvolní. Co teď může třeba udělat někdo, kdo nás poslouchá v autě? Jak mu si může zadechat a použít hlas, aby se třeba uvolnil? Takový nejzákladnější dech, který funguje dobře, tak je se hodně nadechnout a z výdech jen do toho dá trochu hlasu a dá tam to, jako pustit to, co zrovna v sobě máme, tak jako to let go do toho dát. Jo. Připadá to třeba takhle. A fakt si tam prožít takový pocit úlevy. Jo. No určitě, když budeme dýchat takhle, tak se budeme cítit daleko líp. A stačí už pár takovýchhle nádechů, když je to dlouhý volný výdech, aby se aktivoval náš parasympatický nervový systém, což poznáme podle toho, že cítíme teplo v srdci. A ten třetí nástroj je pohyb. Jo, když budeme strnulí, držet se, tak zase ten flow nebude takovej. Jo, je potřeba se malinko hejbat, dokonce třeba tancovat. Jsou indiáni, kteří tancují při kambu, a což nejenom, že pomáhá celému tomu procesu, ale hlavně nám to dává právě to, co si myslím, že je nejhlubší benefit kambu medicíny, a to je nadhled. Takže zatímco naše tělo podlíhá iluzi toho, že umíráme na otravu žabým jedem, tak ten člověk skutečně je bojovníkem. Stojí na svých nohách, tancuje, nenechá se strhnout, nenechá se spadnout do té slabosti, jo, nebude umírat spolu s tím, ale stojí to. A to si myslím, že je kvalita, která se potom může pozitivně promítat i do našeho běžného života. Protože pokud jsme to zvládli v tak náročném procesu, jako je kambo, tak to zvládat v tom běžném procesu už musí být potom brnkačka. Já tohle obdivuju. Já fakt jako, když tady jsi to říkal na tom prvním kambu, tak jsem si říkal, jak někdo při tom může tancovat. Pak jako nechápu. Tak jsem si řekl, že při tom druhém budu o něco lepší než při tom prvním a že se mi podaří třeba více do toho hejbat. Tak místo toho, abych seděl, tak jsem klečel a více do toho hejbal. Byl jsem na sebe pyšnej, že se mi to podařilo, ale představa, že u toho mám stát a tancovat, to je hustý. No. No a přitom lidi, kteří opravdu tancujou, tak kolikrát ani nemusí zvracet, protože si všechnu tu toxickou energii, tu panema energii si vlastně zpracují skrz ten tanec. A hlavně kambo s nima může pracovat daleko líp, než když tomu procesu nejsou otevřeni. No dobře, tak tady ten proces proběhne, nějak skončí, většina lidí se asi vyzvrací. A co je potom? Jak to skončí ta ceremonie? No tak potom si dáme sanangu, což je další medicína, kapky do očí, které pomáhají hlavně v tom, že pokud je někomu ještě malinko špatně, tak dokážou z nás taky vytáhnout tu panemu energii. Krom toho čistí oči, otevírají srdce, harmonizují nervovou soustavu. Skvělá medicína, kterou doporučuji zkusit si třeba měsíc, každý den, udělat si takovou kůru a krásně to pročišťuje mysl. A hlavně indiáni používají hodně, i když třeba nemáme sny, nebo špatně spíme, nebo si ty sny nepamatujeme, což říkají, že je jeden ze symptomů panema energie. A skutečně je to tak, že když máme třeba noční můry, tak si dáme sanangu jednou, dvakrát a většinou to odezní velice rychle. Jo, je to taky intenzivní medicína, ta sananga. Štípe, když se dá, hodně štípe, když jsem měl čerstvě odšťavenou v Brazílii, tak to byl opravdu extrémní zážitek, extrémně silný. To bohužel nemůžu zprostředkovat lidem tady, ale pro většinu lidí i ta starší, nebo dokonce i ta ředěná je taky intenzivní. A to se dá někde sehnat tady v Česku? Určitě. Někde online, na e-shopech? Nebo přímo od tebe třeba? Většinou jo, teď v tuhle chvíli ne, ale většinou mám taky něco. To je hodně zajímavý, že vlastně
to, že nemáš sny, může být způsobený právě tou panem energií. To mě nikdy nenapadlo si to spojit, ale je pravda, že často v těch obdobích, kdy si méně pamatuju sny, tak je to tím, že jsem třeba víc zahlcený tím každodenním životem, chodím třeba později spát a tak dále. Takže to rozhodně vlastně s tím souvisí, to je hustý. Ta saranga ta ti nějak nepoškodí oči, když je takhle extra pálivá, čerstvě očitě mě. Jsem si říkal, to pálí fakt hodně, jako co to se mnou udělá. Může to třeba i vylepšit zrak? Určitě, ale myslím si, že je potřeba k tomu dělat nějaké cvičení. Že nevím, jestli se... Nebo takhle, když mluvíme o snižování dioptrií, jinak sananga sama o sobě může pomáhat třeba s šedým základem. A snižování dioptrií za tebe je možný? Já s tím tu zkušenost nemám, protože nedělám ty cvičení, takže já osobně nepozoruju zlepšení, ale třeba to někde vyzkouším s nějakým cvičením a pak ti dám vidět. Těším se. Teď jsme shrnuli celý ten proces. Jsou nějaké kontraindikace, něco, kdyby na to neměl jít, kdyby se to měl vyhnout? Určitě ano. A nejlepší bude, když... No samozřejmě, kdo by ke mně chtěl jít na kambo, tak je potřeba, aby si ty kontraindikace přečet u mě na webu. Ale ty nejdůležitější kontraindikace je srdce. Srdce by mělo být v pořádku. A měl bych vědět, pokud užívá nějaký léky, zvlášť nějaký těžší léky. No pak samozřejmě jsou léky, které jsou kontraindikace, což jsou nějaký těžký antidepresiva obsahující litium a potom biologická léčba, což jsou léky, ale obsahuje to, je to v podstatě jako proces chemoterapie. Takže to je kontraindikace. Pak samozřejmě těhotní ženy, kojící ženy, těch kojících žen tam nejde o to, že by miminko dostalo trošku kamba, to by možná nemuselo ani tolik vadit, ale spíš vadí, že kambo vysušuje, takže by mohlo vysušovat i mléko. To jsem slyšel, že někde v Jižní Americe nebo kde v nějakých kmenech snad novorozenětům dávají na jazyk kapku ayahuasky, že to dítě si na to prostě zvykne a víc se spojí s tím spiritem. Je to možný. A vím o kmenu, kde první věc po porodu, tak vytřou dětem oči čili. A pak až do svých 18 let povinně jednou měsíčně si musí dávat čili. No, ale je to proto, aby v nich právě probudili tu sílu jaguára, aby dokázali přežít v té džungli. Asi to je i taková přírodní selekce, ne? To čili? No, jako no. Kdo pak bude slepej třeba. Ne, to nepoškodí. No. Ale tak ono v té džungli není jednoduchý přežít, proto většina těch indiánů má hodně dětí, aby ta rodina byla zachovaná. A proto používají tyhle medicíny, aby byly co nejsilnější. A samozřejmě, že indiáni, kteří jsou takhle vychovaní, tak mají daleko větší odolnost, daleko větší sílu, než co máme my. To si myslím, že to vůbec nedá srovnávat. Jenom pro srovnání, člověk, který vyrost takovýhle tradici, tak zatímco běžně na kambu na západě se dává třeba, já nevím, 5 až 10 bodů, tak indián jich zvládne třeba 140. 140. No. Neříkám, že každý je ten, který opravdu s tou medicínou pracuje dlouhodobě. To se ti nevejde na tělo ani skoro. No, tak oni to udělají tak, že si vypálí ty body třeba přes ruku, přes hrudník až k pasu ve dvou lajnách na každé straně. No a pak samozřejmě, kdyby tam měli pokládat ty body, tak jim to bude trvat půl hodiny. Tak oni vezmou to, že vezmou žábu a rovnou se potřou tu žábu. Což jako je další věc, že jestli si dají 140 bodů s čerstvou žábou, tak je to daleko silnější než to, co používáme my tady. Takže to musí být síla, kterou já si neumím ani představit. Takže místo žinky začneme se omývat křávou. No. Tak. To ten systém se na to takhle prostě adaptuje od útlýho věku, že potom zvládne 140 bodů. Jako, to je něco, co my bychom asi nezvládli, že? Tak já si myslím, že je to určitá technika naučit se pracovat s tím spiritem a potom to je možný. Ale tohle můžu mluvit jenom o teorii, protože to sám neumím. Takže ne. Kolik si tak lidi dávají běžně bodů tady v Česku?
Tak těch 5 až 10. 5 až 10. Mm-hmm. A ke komu je nejlepší tady jít? Jsou nějaké oficiální třeba certifikace? Jak tady to funguje? A jak se nenapálit? Nespálit spíš. No, tak já kdybych se měl vybrat, komu si jít na kambo, tak mě asi zajímá, kde se to ten člověk učil. Já osobně jsem byl třeba na jednom výcviku v Peru, kde kdyby to byl můj jediný výcvik, tak jsem hodně nebezpečný a určitě bych k sobě nechtěl jít na kambo, protože to bylo u člověka, který organizoval kurz s indiánem a s kmenem Aces, který v podstatě ti nedají žádný informace k tomu. Já jsem tam teda nejel kvůli tomu se něco naučit, ale chtěl jsem se setkat s Žabkou. To byl můj záměr, ale byl jsem hodně rozčarovaný, když jsem viděl, jak to funguje. A ono často třeba lidi tady pracují s kambem a řeknou, že se naučili někde od šamana něco. A tam může být trošku problém v tom, že ten šaman sice naučí, jak pracovat s kambem po té technické stránce, ale nezná to, jak to funguje tady na západě, neví, co všechno se může stát tady předtím, než člověk jde na kambo, a jsou možnosti, kde to kambo může být i smrtelný, pokud se nedodrží určitý věci. Jo, proto já se na tyhle ty věci vždycky ptám před každou aplikací, aby tam byla opravdu ta bezpečnost, protože to je pro mě na prvním místě. Takže já se snažím o to, aby ta medicína byla předávaná bezpečně, aby ty lidi se tady cítili pohodlně, aby ten proces byl co možná nejefektivnější. Právě proto předávám poměrně velké množství instrukcí. Jo, takže proto pro mě to není, aby to byl nějaký zážitek jako u šamana v Amazonii. Jo, nejsem šaman, ale spíš mi jde o to bezpečí. Jo, takže na tohle bych se díval, no. Aby to bylo bezpečný. A to je vlastně zajímavý téma, že se nesnažíš o to navodit nějaký zážitek. A na to jsem se chtěl zeptat. Celý ten proces je, jako kdyby ho viděl někdo, kdo na takovýhle věci není zvyklý, tak řekne, že je takový hodně jako spirituální. Je tady spousta různých předmětů, jako šamanský bubny, a zpívá si do toho jaký španělský písničky a tak dál. Tak jestli tady to všechno je jako nedílná součást toho, K čemu to slouží? Prostě, jestli to má v těch lidech jenom vyvolat větší efekt, nebo to fakt nějak pomáhá, mm-hmm, a tak dále. No, jak jsem zmínil, tohle používám proto, aby lidi víc zvraceli a funguje to, jo, proto ten zpěv. Jo, většinou, když k někomu přijdu, tak začne vracet nějak víc. Když k němu přijdu s bubnem, tak začne zvracet okamžitě. Když k němu přijdu s šalvějí, třeba šalvěj taky nepoužívám proto, aby tady byla nějaká ultraduchovní atmosféra. Jo, často se to používá z těchto důvodů, ale já ji používám proto, aby zase těm lidem bylo víc špatně, aby se podpořil ten proces vracení. Hodně lidí to v tom procesu drží a tam je potřeba jim trochu pomoct, ať už je to ten zpěv, nebo nástroje, anebo to vykuřování. Jo, někdy ty nástroje používám tak, abych toho člověka se snažil trošku destabilizovat. Jo, protože když ten člověk se drží v rezistenci, bojuje s tím, tak je těžký tam udělat to emocionální uvolnění, vlastně to vyzvracení. Ale když použiju buben nebo flétnu, na kterou třeba schválně někdy hraju falešně, nebo tak je to, snažím ty lidi trošku jako rozhodit v tom procesu. Fakt, jo. A pak většinou jdou rychle, no. Takže rychle se uvolní to zvracení. Ne vždycky, ale zkrátka se snažím, nejvíc, co to je. Ne vždycky se to povede. Ale... To je zajímavý. To se ani nepostřihl. Já vždycky byl tak zaneprázdněný tím, co se ve mně dělo, že jsem si nestihl všímat, co se děje kolem. Ale vím, že se mi to právě neskutečně líbilo, ta atmosféra, to k tomu, jak si tomu zpíval, hrál na ten buben. Mně to dodává úplně takový větší drive, že se do toho víc dokážu ponořit. Trošku jako zahodit právě tu mysl, aby být víc v tom přítomném okamžiku. Jasně. To je zajímavé. Ono to může vypadat navenek, já to mám opravdu velice prakticky, jo. Navenek to může vypadat, že to je takové velice spirituální, jo. Nosím, že různý čelenky a věci na sobě z korálku, jo, to taky nenosím proto, abych vypadal jako šaman, ale je to nástroj na ochranu, protože někdy se stane, že třeba ta panema z těch lidí vylítne v takové intenzitě. Já jsem to vlastně dřív nepoužíval,
ale ve chvíli, kdy z někoho vystřelila nějaká energie, která se mi úplně fyzicky rozpleskla o obličej a cítil jsem, že ta energie úplně mi teče po tváři, tak jsem si říkal, asi je čas začít používat nějaký ochranné prostředky. Co se stalo, jo? Protože no, někdy ty emoce mají vlastně i tekutou formu, ať už čistě fyzicky, anebo potom v tom, co z těch lidí odchází. A myslím, že možná úplně všechno. Takže proto používám tyhle ochranné prostředky, nebo používám nástroje a tak. Může to vypadat velice duchovně, spirituálně, ale pro mě jsou to čisté praktické nástroje. A jakmile to někomu připadá moc spirituální, tak se podívá na tvoji čelovku, co máš na hlavě a hned jsme zpátky někde na zemi. To je vtipný. To je tady temno, že jo? Takže abys na to viděl. Já se snažím co nejvíc to nějak jako uzemnit jinými způsobama, tak snad, abych se v tom cítil líp, ale tak snad se to daří. Co mě na tom baví extrémně, to vždycky, komu to říkám, tak jako nad tím žasne, to se mi moc líbí. Takže vlastně v tom procesu, když někdo se vyzvrací, tak ostatní nebo ty prostě zakřičejí Viva Kambo, jakože to je vlastně oslova. No jasně. A prostě ať žije Kambo, to je on čo. No tak no, Viva Kambo je jedna věc. Viva, když někdo vyzvrací, tak většinou voláme Viva a to je právě ta oslova toho, že něco starého odchází. A je dobrý zmínit, že to není jenom o to, že z toho člověka něco odchází, ale já to vnímám tak jako jeden za všechny, všechny za jednoho. Jo? Proto já víc doporučuju tu kolektivní práci, protože když se sejde víc lidí, každý si tam řeší nějaký téma, každý něco jiného. A teď, když ten člověk zvrací, tak zároveň zvrací i za mě, zvrací za všechny ty ostatní, kteří tam jsou. A čistíme se společně, odchází ty témata ven společně. A to si myslím, že je důvod k oslavě a radosti. Rozhodně. Jo, nicméně minimálně je to vlastně o tom, že se ten člověk, nebo to je jedna věc. A další věc je ta, že zvracení je často spojený s nějakým studem, s nějakým blokem. Jo? Zvracíme na záchodě v hospodě na růžku, když jsme to přehnali s dvanáctkou, anebo když nám je prostě blbě. Ale tady to zvracení je opravdu něco, co se učíme oslavovat. A ten člověk, když zvrací a třeba se necítí tam dobře, nebo vůbec před tím procesem, si myslel, že to bude divný tam zvracet, a najednou zažije, že jsou tam lidi, kteří to oslavují, tak si myslím, že to samo o sobě může být velice léčivý. A potom tenhle typ studu odezní velice rychle. Nezažil jsem někoho, kdo by šel po druhý na kambo a tohle vyřešil. Řeší to lidi jenom, který to poprvé. Se ti přepíše úplně ten vzor mozku. No, zvracení nerovná se špatný. Jasně. Přesně tak. Zmínil jsi, že v té skupině to má takový dynamický drive, jakože to má i do atmosféru. Dá se kambo aplikovat i v nějakých domácích podmínkách, že si člověk řekne, chci se očišťovat každý týden, tak prostě si seženu kambo a dávám si ho. Tak tady já úplně nedoporučuju, pokud člověk nemá dostatečný výcvik, tak aby s tou medicínou pracoval doma, protože pořád je to potenciálně nebezpečná medicína a není to jenom o tom, ty znalosti, které tam jsou třeba, tak to není jenom o tom, co člověk vidí, že já tady dělám, což v podstatě může vypadat velice jednoduše, ale dobrý kambo praktikant by měl vědět, jak si poradit ve všech situacích, kdy se stane něco neočekávaný. Jo? Nemusí se to stát často, a většinou takové krizové situace se mi nedějou často, ale je třeba vědět, jak si v nich poradit. A pokud to nevíme, tak to může být nebezpečný. Takže pokud si někdo chce pomoci své pomocí, tak tam já spíš doporučuji mikrodosing, což je hodně zajímavá metoda, kde si dáváme denně 1 až 3 body. Myslím, 1 až 3x denně. A mikrodosing je taky velice efektivní. Je to sice delší cesta, záleží, co řešíme. Není to úplně vhodný, pokud chceme rychlý uvolnění. Jo? Necítíme se dobře, chceme uvolnit ze sebe nashromážděný stres, nepříjemné emoce, tak tam je potřeba si dát to silný. Ale pokud si chceme třeba detoxikovat lymfatický systém, léčíme si třeba nějaké závažné onemocnění, potřebujeme to podpořit, tak to kambo je vynikající podpora, protože neustále čistí
a zvlášť podporuje lymfatický systém, čistí krev, detoxikuje játra, ale hlavně potom je to hodně dobrá energetická medicína. Jo, i při tom mikrodozingu skrz nás projde ta vlna toho tepla a harmonizuje to energie v našem těle. A když se to dělá takhle často, tak to může mít velice dobrý výsledky. A mikrodosing znamená třeba jaký zlomek té normální dávky? Tak v podstatě myslím, že možná přesnější by bylo tady rozlišit na mikrodosing a minidosing, protože mikrodosing jako takovej bychom ani neměli cítit. Takže tam by ten bod musel být opravdu malinký a dá tam velice malý množství medicíny, aby jsme ani necítili to horko, tluko srdce, jenom ta medicína v tom těle bude. Což může být vhodný pro lidi, kteří třeba se toho nějakým způsobem bojí, nebo si myslí, že i ten jeden bod by pro ně byl intenzivní. Ale jinak běžně se mikrodosing dělá jeden bod, kde právě člověk zažije ten nájezd toho tepla, tluko srdce, trvá to takových 20 minut, ten zážitek. Výhoda je, že pokud se nejedná o úplného začátečníka, tak tomu člověku není špatně, nezvrací, anebo špatně mu je, ale jenom ke konci malinko, no jenom ten, to, je to víceméně pozitivní zkušenost a na konci to má takový jako ocásek. Nevím, jestli to je správný termín. Je to zkrátka na konci takový pocit, jako, že v tom velkým při té velké aplikaci, kde bychom zvraceli a bylo jenom fakt špatně, tak při tom mikrodozinku tam cítíme takovou, jako, nevím, jak to popsat, prostě trošku špatně tomu člověku může být. Ale jsou lidi, pokud začínají, tak já třeba, teď už je to vlastně jako většina lidí, kteří přijdou poprvé, tak z toho jednoho bodu už zvrací. Takže už to pro ně není mikrodozink. To jsem byl já taky. To pro ně regulární pocit. Regulární proces. Mně to přišlo dost intenzivní jako na tom prvním bodě, na té první ceremonii a pak si přišel jako s dalším kolečkem, že se dodělají ty další dva. Říkal jsem si, ty krása, to jako fakt to bude ještě horší. A pak mě překvapilo, že už to nemělo potom takový jako ten kopanec. To už nebylo takový. Že ten první byl fakt ten nejintenzivnější. Já, tam už to jde víc do hloubky, ale ten první bod je silnější. Proto to rozdělu. Takže microdosing, takže když máme kašlíček, rýmičku, tak si dáme mikro. A jsme zdraví. Jo, i to může pomoct poměrně rychle. Tak v dnešní době je dobrá prevence třeba. Super. Máš ohledně toho kambu procesu ještě něco, co jsme třeba nezmínili, co by mělo zaznít? No. To nevím, si takhle dokážu z kapsy něco vytáhnout. No, možná vlastně tak jsme si povídali předtím tady ten způsob, jakým s tou medicínou pracuji já tady a jaký je ten tradiční způsob, tak je to, tak vlastně o tom bych sem trošku chtěl popovídat, proč se to tady dělá jinak než u těch indiánů. Nebo tady, zkrátka tohle způsob, jakým já jsem se s tou medicínou naučil pracovat přes svým výcviku a tenhle přístup se mi líbí. Takže se ho držím. Ale nikdy, když je potřeba, tak vlastně dělám i to, o čemu říkám jungle style, a to, jak s tou medicínou pracují indiáni. A já jsem si původně myslel, že ty indiáni tak jako hodně toho zpívají a že je to pro ně tak jako ceremonie a že to je hodně o tom kambo spiritu a tak. A když jsem se poprvé setkal s indiánem z Kvěne Maces v tom Peru, tak jsem byl trošku z toho rozčarovaný a nejdřív jsem to nechápal. Později mi to došlo, proč. Vlastně, když jsem byl v Brazílii, tak mi došlo, proč oni to možná dělají taky úplně jinak. Protože je velký rozdíl, když si dáváte kambo někde v nějakém domě tady na západě a jsme úplně odtržený vlastně od toho přirozeného prostředí té žabky. Tak já věřím, že proto, aby jsme se tam cítili dobře, bezpečně a komfortně, aby jsme se naladili na ten proces co nejvíc, což je pro mě důležitý. Já si vždycky myslím, že
aby jsme ten proces měli co nejhlubší, tak je potřeba vytvořit nejenom bezpečný prostor, ale i nějaký prostor, který navozuje tu autenticitu trošku. Proto tady třeba pouštím u toho zvuky pralesa, jo, a zpívám u toho ty písničky, které zpívají indiáni, i když oni u toho nespívají, ale některý, jo, některý ne. Jak to? Takže tady se snažím vytvořit ten prostor, v kterém se lidi budou cítit dobře. Ale když jsem byl v Brazílii, tak tam nic takového není třeba dělat. Protože když jsme si tam šli dát prvně kambo, tak jsme šli brzo ráno, venku prostě krásný klima, krásný prostředí, začínají zpívat ptáci, slyšíme tam stromy, přírodu. A dokonce, co bylo úplně úžasný zážitek pro mě, když jsem někomu dával kambo a ve chvíli, kdy jsem vypálil první bod, tak v tu chvíli tam sedělo kambo na stromě vedle a v tu chvíli zakvákalo kambo. To mě opravdu jako hodně dojalo. A byl to krásný zážitek a já si myslím, že v takovém prostředí tam do toho zpívat by jenom narušovalo tu atmosféru, která tam je. Hmm. Takže tam to je naprosto zbytečný k tomu něco přidávat. Jo, tam ve chvíli, kdy tam kambo sedí vedle mě na stromě a tam je jenom příroda, a jsme v tom zdroji vlastně, tak nezbývá, než být jenom tichu a nasávat do sebe tu atmosféru, užívat si to. Je to úžasný zážitek. Hmm. Ale tady, když tady bude ticho, tak tady to působí spíš stresujícím dojmem. Protože tady není tady ta správná atmosféra. Kdyby to bylo venku v přírodě, tak už je to jiný zase. Dělal jsi někde venku v přírodě? Taky. Jo. V Olomouci dělám kambo venku. A celkově v Česku děláš kde všude? V Praze, v Olomouci, v Brně. Dělal jsem v Plzni, tam teďko nejezdím, takže zatím tohle. A možná budu jezdit do Českých Budějovic. Akorát bych jezdil víc, ale bohužel není tolik času, už takhle to mám hodně nabitý, takže kambo mě zaměstnává opravdu hodně full time. Kromě karantény teda mám takový odpočinkovější. Je to teď vlastně tvoje životní náplň kambo a plánuješ s tím ještě nějak dál pokračovat? Jak to cítíš? Určitě. Chystám se hned, jak to bude možný, tak jet do Brazílie. A tentokrát bych chtěl navštívit kmen Katukina, s kterýma ještě nemám zkušenost, protože Katukinové je vlastně kmen, který nejvíc s tou medicínou pracuje. Oni tak trošku bojují s kmenem Maces o to, komu to kambo patří. Trošku tam mají takový... To nepatří nikomu, ne? No, oni tak ona, nebudem si to idealizovat, já myslím, že oni i ty indiáni tam mají trošku takovou tu macho mentalitu a to, co my tady řešíme na západě, bereme se tady o různý věci, tak oni si to tam jedou, možná trošku v jiných oblastech. Patří kambo. No, prostě jsme lidi. No tak jako kdo je ten autor toho, jo, nebo ne. To, kdo má tu autorizaci na to. Ale nicméně je to kmen, který s tím z mý zkušenosti oproti kmenu matce zpracuje daleko hlouběji, intenzivněji, mají k tomu lepší vztah, takže rád bych se s nima setkal a chtěl bych najít někoho, kdo by mě provedl skrz nějakou intenzivní cestu hlouběji a bych se naučil zase něco víc, něco, někam se posunout tam. Myslíš to s tím kambo? S tím se dá jít ještě jako nějak víc do hloubky? Určitě. Na kambu se mně líbí to, že kambo není medicína, která potřebuje nějakého šamana. Jo? Není to jako ayahuasca, kde aplikace ayahuasky bez přítomnosti šamana nemusí být úplně bezpečná věc. Tak na kambo člověk nemusí být šaman. Jo, to kambo si to zvládne všechno samo. Dělá ten proces tak, jak potřebuje. Nicméně z mých zkušenosti, když jsem začínal s tím kambem, tak to mělo úplně jiný výsledky, úplně jiný efekt, než jaký mám teď po 5 letech. Takže si myslím, že to napojení na tu medicínu tam hraje velkou roli a podporuje to ten proces jako takový. Jo, když vemu jenom třeba to, když první rok, když jsem s tím pracoval, tak mi z prvního bodu, z toho testovacího bodu, zvracel snad jeden člověk. Dneska zvrací většina lidí. No, a myslím si, že je to jedině tím, že jsem za tu dobu
už těch aplikací udělal tolik a to kambo tady bydlí další dobu než ze začátku, tak to působí nějak silněji. A já jsem se prvně setkal s kambo, mě dávala Dona Franciska v Norsku, v komunitě, kde jsem žil před 10 lety. A to je hodně legendární šamanka, hodně silná, z kmene Šavanova. A ta dokonce hovoří řečí zvířat a rostlin, takže ona s tím kambem i bez nějakých psychedelik, bez ayahuasky má normální konverzaci, tak jako my máme tady. A ta dokáže podle mě snad jako jediná, o kom vím, nevím, jestli někdo takový ještě je, ta dokáže i třeba léčit diabetes typu 1, což nikdo jiný neumí. No, takže samozřejmě kambo je silná medicína, která dokáže hodně, ale když člověk je dobře napojený a má víru, tak ten proces může podpořit. A to je něco, co já bych sem rád prohluboval a rozvíjel a mám tady pořád pocit, že jsem jenom na začátku a že ten potenciál tady je hodně hluboký. Krásný, takže ještě přece máš cestu. Rozhodně. Super, děkuji. Jsem začátečník. 3000 ceremonií rovná se začátečník. Určitě. Děkuji za ten rozhovor. Je ještě úplně něco nakonec, co bys chtěl takhle říct, vypíchnout, možná odkázat třeba na tvůj web nebo cokoliv. No, tak určitě kdokoliv cítí volání, že by se chtěl s Žabkou seznámit, chtěl by se s ní setkat, vyzkoušet si její sílu, co pro něj má, tak jsme tady v Mahalo centru. Mahalo.centrum.cz? Naše webovka je Mahalo.centrum.cz a pracujeme tady hlavně s kambou medicínou, ale dělám tady i kurzy, které jsou zaměřené na práci s tělem. A je to takový hodně specifický systém práce s tělem, kde zase více dozvíte u mě na webu, když by to potřeba trošku updateovat. A ten způsob práce s tělem, který dělám, tak je hodně zaměřený na metodu dearmoring, což je uvolňování emočního krunýře a různých obranných mechanismů naší mysli. A krásně se to doplňuje s kambem. A další věc, kterou tady děláme, tak je floating, což je úžasná metoda relaxace, kde se vznášíte na hladině slaný vody ve tmě a v tichu a můžete si tam prožívat třeba, jaký to je být ve stav bez tíže ve vesmíru, ale hlavní důvod, proč jsem sestavil ten tank, bylo to, aby jsme měli možnost si prožít znovu prenatální období, protože už jako bodyworker jsem dlouho hledal nějaký efektivní způsob, jak si hezky vyladit, zharmonizovat ty prenatální traumata, který věřím, že většina z nás jich máme hodně, při tom, v jakém stavu pořád ještě bohužel je, dneska nemůžu říct bylo, ale pořád je český porodnictví, když se to zlepšuje. Takže floating tady nabízí úžasné metody. A asi nakonec bych jsem zmínil, že vlastně to téma, který se mnou v tuhle chvíli rezonuje nejvíc a je společný ať pro floating, nebo kambo, nebo bodywork, tak je, že jsem těma prostorama, který tady vytvářím, chtěl věnovat víc pozornosti našemu vnitřnímu dítěti, protože, nebo abych nejdřív řekl, co to je, to vnitřní dítě, je to naše vědomí, které se v našem těle formovalo od početí až třeba do 12 let, než se začal formovat zase vnitřní teenager, což je trošku něco jiného. A je to část nás, která má v našem podvědomí velice hluboký vliv na to, jak fungujeme, jak se nám daří v životě, jak prožíváme vztahy. A většina z nás nevěnujeme dostatek pozornosti. A já skrze osobní proces, který jsem měl v nedávné době, jsem zjistil, že je to velice důležitý. A ve chvíli, kdy jsem změnil záměr pro práci s kambem nebo s bodyworkem a začal se víc zaměřovat na to vnitřní dítě, tak všechny ty procesy jsou daleko hlubší, intenzivnější, silnější, mají lepší výsledky. A bylo to asi hlavně proto, že jsem si uvědomil, že jsem celý ty roky řešil různý bolesti, traumata, emoce, závislosti,
strachy, ale vlastně jsem neřešil, čí jsou. A to uvědomění toho, že vlastně patří tomu našemu vnitřnímu dítěti, který vlastně touží po té pozornosti, touží po tom, aby jsme mu věnovali prostor pro léčení a přijali ho takový, jaký je, bez snahy ho nějak měnit, tlačit na něj, chtít, aby bylo nějaký jiný, tak to tomu procesu dává úplně jiný rozměr. Takže to je to, co bych si přál skrz ty nástroje, které tady mám předávat, aby místo toho, aby sem lidi chodili se chtít zbavovat svého vnitřního dítěte, tak aby, i když tomu tak neříkají samozřejmě, tak aby se učili ho brát takový, jaký jsou u sebe, aby jsme se učili brát takový, jaký jsou v té největší hloubce. Super. Věřím, že kdo se tě má najít, tak se tě najde. Takže jenom přeju, ať se děje, co se má dít. Děkuji moc za ten tak krásný rozhovor. Věřím, že inspiruje hodně lidí. Třeba se s některýma tady uvidíme, nebo uvidíš. Tak jo. Děkuji. Měj se krásně. Ahoj. Tak jo, a jsme na konci. Co na to říkáte? Jak se vám tahle epizoda líbila? Co říkáte na žabičku Kambo? Budu moc rád za vaši zpětnou vazbu, za vaše názory, postřehy, typy, dotazy, všechno možný. Najdete mě na Instagramu jako vít_libovický a nebo na Facebooku jako /vít.libovický. No a kdybyste si říkali, že Kambo může být pro vás a chtěli třeba Vojtu kontaktovat nebo se ho na cokoliv vyptat, tak běžte na mahalo.centrum.cz, tam najdete všechny informace. A já se na vás moc těším u další epizody podcastu, ta bude hodně výživná, hodně hluboká. Těším se na ní už teď. Mějte se krásně. Čau.